Takže mám tady geniální příběh. Pozor. Mám tady geniální příběh, kdy se mi povedlo zbourat strom, oka. Jsem se na to vzpomněl teď nedávno zrovna. No, nedávno jsem se vzpomněl, jak se mi povedlo zbourat strom, ale ten strom vůbec tam nehraje hlavní roli, oka. To bylo jednou, když jsem jel na prázdniny k babičce. Oka. A vím, že tam byl ještě můj bratranec Honza a Filip, s tím tady občas streamu, to možná někdo z vás zná. A vím, že nám babička koupila nějaký kukuřičný lupínky. A hoši, ty tam hrajou hlavní roli, oka. Kukuřičný lupínky v tomhle příběhu hrajou hlavní roli. Ona nám dala prostě takovejhle kýbl. Takovejhle kýbl kukuřičných lupínků. Si říkal, no tak ukaž, půjč mi to, tak jsem to ochutnal. Hoši, no to bylo nejvíc. Normálně bych je nejradši vysrk brčkem, kdyby to šlo, úplně všechny. To bylo skvělý. A vím, že Honza si je vzal a nechtěl nám je dát, nebo něco takového, že nám dal třeba jeden vždycky. Jeden ten malinkatej lupínek. A pak dostal skvělý nápad. Dostal skvělý nápad. Oni měli na zahradě houpací síť, která byla mezi dvouma stromama. Teda to jedno nebylo strom, to jedno byl jenom kmen, tak 3metrový kmen jenom. A on zase do ní lehnul a prej, když mě budete houpat, tak vám dám lupínky. Tak to vůbec, tak jsme s Flipem začali houpat. A ona za to dává lupínky. Největší deal, asi po minutě ze mě lilo úplně všude. Tak se říkám, no to ne, půjč mi to. Jsem se musel sednout k němu do té sítě. A prej, já lupínky nepotřebuju, Filipe, houpej. Tak Filip houpal, já jsem tam seděl na té síti, Honza v ní ležel někde úplně dole, bylo to až u země. A prej, Filipe, víc dostaneš, když budeš houpat rychlejc, tak dostaneš víc lupínku. A on, jo, no tak jo. A pak začal houpat víc. Oži, mě doma je vlály vlasy. A najednou, jak houpal, tak najednou jsem slyšel. A ten 3metrový kmen se takhle já jsem se, no má začal padat ten 4metrový kmen. Říkám, no to vůbec run. Tak jsem vyskočil nejvyšším způsobem. Zdrhal jsem, no šel jsem rychlejší chůzí trošku. No a tak jsem zdrhal. A najednou Honza zmizel pod tím stromem. To byla rána, no má zmizel pod tím stromem. A lupínky s ním. Tak říkám, Filipe, co jsi to udělal? No Filipe. A Filip, co já za to nemůžu? No prostě katastrofa největší. Co říkám, ježišmarja, kde je? On jde pod tím stromem, co se mu něco stalo? A teď jsem slyšel, jak se začal smát pod tím stromem. A říkám, no tak já jsi v pohodě. A Filip, jsi v pohodě? A on, ne, vysypal jsem lupínky. Největší katastrofa, jemu se nic nestalo, ale vysypal lupínky. No my jsme mysleli, že ho zmlátíme normálně. On vysypal lupínky. Celý ten kýbl vysypal. No tak jsme nějak jsme ho vyhrabali spod toho stromu. A takhle v tom obrovském kýblu na takhle 4 ty lupínky. 4 tam byly na dně. Největší katastrofa. Prostě největší katastrofa. Neměli jsme co jíst prostě. No, to bylo jeden den. Ale pak za nějakou dobu díl, když jsem tam přijel znova, tak tam už nešlo o lupinky, oka, tam už ty lupinky vůbec nebyly. Ale přijel jsem tam znova za nějakou dobu a ta síť, protože už jakoby tohle bylo spadlý, že jo, takže byla na jiném stromě. Byla tam jenom taková ta tyč nahoře, která měla držet tu síť. A teď nám to tam ukazovali, že jo, že to museli dát sem, že tam to bylo, že to bylo celý schnilý nebo co, že prostě to prolezlý dřevo točema nebo čím. No, tak mi ukazovali tu tyč, jak tam je. A najednou Honza dostal skvělý nápad, nevím jestli Honza, ale někdo dostal geniální nápad, že kopnul do toho stromu. Že chtěl asi ukázat, že už to, že tohle nespadne, tak kopnul do toho stromu. No a co se stalo? Ta obrovská 10metrová tyč, na který měla viset ta síť, tak spadla mě za krk. Šnoma je za krk,
mi spadla ta 10metrová tyč. No já jsem se, že se tam zesypu normálně. No to byla rána. No ale, tak to nějak přešlo. A pak jsme seděli venku. A najednou se na mě Filip podíval. A prej, Ježišmarja, co to je? A začal mě oba mlátit do ramene. Říkám si, co je? Co je? Začal mě oba mlátit do ramene. Hoši. Jak mi spadla za krk ta tyč, tak mě za triko mi spadnul takovejhle pavouk, nekecám, takovejhle pavouk, takovej ten nohatej, tlustej pavouk, takovejhle spadl mi za triko a vylez mi na rameno. Já jsem měl na ramena jak papouška a Filip, když to dělal, opravdu z Honzo zašel mlátit do ramena a pavouk najednou zdrhal pryč a někdo ho zašláp, mám pocit. Někdo ho zašláp, no, tak chudák pavouk, no. To byl celý příběh, teď mě zajímá jenom jedna věc, a to, jestli chroupe western. Jak možná někdo z vás ví, tak mi odešel Sigit ještě v kalkulačce, kdy začal cvakat a házel modrou smrt. Teď mám 3 disky, mám 2 SSDčka a jeden western, ten western je jenom na data, to je HDDčko, a cvaká. Western cvaká. Ale jako, ne tak jako Seagate, že prostě cvakne, ale to je prostě prostě něco takového vydává, ale je to potichu, no občas se ozývají zvuky, jak kdyby chat přitom je na 0%. Nevím, jako, prostě já mám strašnou smůlu na mechanické části, já nevím proč. Já mám prostě strašnou smůlu na mechanické části. Seagate doteď funguje, akorát, že ten má ten problém, že ať ho dám kamkoliv, tak z dřív později se ukáže nějaký problém. Akorát, že jak mi odešel ten Seagate v kalkulačce, kde začal cvakat, tak tam to nebylo Seagatem v tu chvíli. Tam parkoval. On parkoval, protože měl slabý napětí. Asi půl měsíce potom se musel reklamovat zdroji, protože mu odešel větrák a měl slabší napětí na satě. A mám teď vlastně stejný zdroj, jenom vyreklamovaný. A ne, my se začal dělat to samý. Jako ten čas by asi tak nějak odpovídal, protože s ním jsem měl taky nějaký necelý rok, kdy to začal dělat, teď to je taky, to bude rok, za chvíli, co ho mám. Takže chtěl jsem si koupit druhou grafiku, abych mohl dát stream do 60 fpsek, ale asi si koupím Seasonic. Já dneska furt poslouchám, mám sluchátka, mám puštěnou hudbu, říkám si, co to je? A on prostě furt western. Já nevím, já mám naštěstí všechno, co je na westernu, tak mám přesnou kopii ještě na externím disku, takže já vlastně o data nepřijdu, pokud neklikne i externí Seagate teda. A to má 1000 hodin, ten western má 1000 hodin a smart je úplně v pohodě, takže já si myslím, že to diskem jakože vůbec není.